Výlet do hor. Jedeme do Tater. Je pro tři sourozence. Spokojím se vždycky s tím nejlepším. I cestou posledních. Tak tě konečně spoznávám. Splněných přání. Ta holka ode mě dostala dost peněz. Počítá se vším. Rozumíš? Ono je to takový romantický. Já ti zařídím takovou romantiku, že se z toho posereš. Tak na lásku a na tvoje zdraví. Román pro muže. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.